Ahoj děvčata, všechny naše milé členky Mary Kay. Dlouho jsme se už takto neviděli a tak jsem vás chtěla pozdravit a popřát vám krásné jarní dny. No a protože máme duben a blíží se konec měsíce, uzávěrka objednávek je už příští týden v úterý 29.4., tak na to myslete. A možná jste některé ani kvůli tomu velikonočnímu schonu a přípravám na Velikonoce nestihli zaregistrovat, co všechno máme nového, tak jsem si řekla, že si to připomeneme tady. No, od 16.4. jsou v prodeji novinky, jarní novinky, ale o těch nechci mluvit, protože ty jsem vám sdílela už včera v našich skupinách na Facebooku, Messengeru a na WhatsAppu. Jsou to videa, která udělala Mirka Tomaníková, úplně fantasticky. Tam úplně všechno se dozvíte o našich krásných sadách na obočí, kde to perfektně vysvětluje a předvádí, jak správně to použít, jak si vybrat odstín a tak dále. Potom je tam video o rozjasňujícím pudru, který je taková parádička na léto. No a jak funguje naše nová, skvělá prodlužující řasenka. Já se spíš chci věnovat teď našim akčním zvýhodněným nabídkám, které ještě pořád do konce dubna, do toho 29.4. si můžete objednávat a bylo by škoda, abyste o ně přišli, protože jsou fakt velmi výhodné. A jsou to 3 zvýhodněné balíčky. První je čistící balíček, který, když si koupíte 2 produkty, micelární vodu a kteroukoliv čistící emulzi nebo gel, krém, který používáte, tak k tomu získáte odličovač očí v hodnotě 650 Kč zdarma. A toto jsou, myslím, produkty, které každá žena potřebuje, které i používáte určitě, tak čistící krém, gel, o tom nepochybuji, odličovač očí také, ale možná neznáte a nepoužíváte micelární vodu. Tak k ní bych jenom dodala, že je to můj velmi oblíbený produkt. Oblíbila jsem ji, protože ji používám ve své večerní péči jako první krok. Nakapu si na vatičku, na tamponek a odlíčím nejdříve nebo sundám barevný make-up, barevné líčidla a teprve poté důkladně dočistím svoji čistící emulzi. No a odličovač očí samozřejmě na oči jako první. Takže to je taková moje čistící trojka, kterou teď máte v krásné zvýhodněné nabídce s odličovačem očí zdarma. Tak, druhý balíček je tento náš osvěžující sprej Lotus Bambus. Nevím, jestli ho všechny znáte, pokud ne, tak je to přípravek, který by neměl určitě chybět u žádné ženy doma v koupelně, hlavně v těch jarních letních dnech. Je to osvěžující tělový sprej v nádherné, nevtíravé, svěží vůni lotosu bambusu, který pohlcuje pachy. Je to něco mezi deodorantem a toaletkou. Velmi doporučuji, je to produkt, který je oblíbený a velmi často vyprodaný. A když si koupíte 2, tak získáte krásné dárky. Můžete si vybrat dokonce buď tuto kazetku nebo šperkovnici ve tvaru srdce, a nebo si můžete vybrat tento krásný náramek, který už jsme měli jednou v nějaké akci. A tyto bonusy se vám ukáží až na konci objednávky v bonuse, kde si můžete, který si zvolíte, přiřadit. Tak a třetí akční balíček je naše sada na ruce Satin Hands, tu nemusím představovat. Když si ji zakoupíte, tak k tomu získáte zdarma toto tekuté mýdlo na ruce, které obsahuje bambucké máslo a zajistí, že vaše ruce nikdy nebudou vysušené. Bambucké máslo je úžasná složka, která perfektně hydratuje a vyživuje. Takže je to velmi šetrný přípravek na mytí rukou, mám ho v každé koupelně. Tak
Holky, co na to říkáte? Já myslím, že jsou to krásné akce. By bylo škoda, kdybyste je nevyužili. Je ještě čas do konce měsíce. No a vy, na to nesmím zapomenout, toto je VIP bonus pro ty z vás, které jste objednávali minulý měsíc, budete objednávat i tento měsíc. Stačí pouze minimální objednávka 1,5 basic dokonce. A nejlepší na tom je, že když ji otevřete, tak tady máte krásný organizér pro všechny vaše přípravky a super balíček, super taštička, taška na vaši kosmetiku na cesty. Nejvíc na tom se mi líbí to zrcátko, protože to mi vždycky chybí. A tady to máte všechno po ruce, v jednom, dokonce jsou tady oddělení na štětce, na konturky, rtěnky. Tady můžete umístit i vaši péči o pleť, přípravky, krémíky, dá se to na suchý zip regulovat podle velikosti a potřeby, jakou chcete. Takže toto je krásná taštička, která ve vašem kufru prostě bude kosmetika takhle krásně uklízená. No a vy, narozeninové dámy, které máte narozeniny tento měsíc, tak určitě nepropásněte tento váš narozeninový dárek, který získáte s objednávkou. Pozor, 2 basicy, tak abyste neudělali míň, protože to už se stalo a pak by to byla škoda. Takže toto je nádherná taška, narozeninový dárek. No a dámy, na závěr bych vás srdečně chtěla pozvat na naši týmovou schůzku, která se bude konat 6.5., to je úterý v 6 hodin večer, v restauraci Na farmě, kde teď míváme naše týmové schůzky a kurzy líčení. Je to v areálu České zemědělské univerzity v Suchdole, ale krásně se tam dostanete jak MHD, anebo autem, je tam to hned velké parkoviště, tak žádný problém s parkováním, parkování je zdarma. A taky připomínám naše kurzy líčení, ten příští je 5. května, je to pondělí, odpolední kurz od 4 hodin. Ještě pořád se můžete přihlásit a ten víkendový je pak 18.5. Taky jsou tam ještě volné místa, no a další kurzíky, ty už jsem nasdílela na plakátku. Podívejte se na to až do června. Ty kurzy jsou úžasné, oblíbené. Ženy odsaď odcházejí spokojené, proměněné, všechno to líčení zvládly sami a kolikrát nevěří vlastním očím, jak najednou vypadají a jak to všechno krásně zvládli. A takže je to nejenom pro naše členky, ale můžete si tam pozvat svoje kamarádky, maminku, dceru nebo své zákaznice a dopřát jim tento krásný kurz, který je v symbolické ceně 250 korun a užijete si to opravdu perfektně a nejlépe ve společnosti s někým, koho si chcete vzít sebou. Tak to by bylo všechno pro dnešek. Já vám moc děkuju, že jste to vydrželi sledovat až doteď a přeji vám krásný týden a uvidíme se příště. Ahoj!